Čauky lidičky a dneska tak navštívím a budem někde se tady teleportnul nějaký zelený mental z Prahy, tak se jde na to kouknout. To mě zajímá, kde se zase teleportnu, ale kouknem se na to. Možná se teleportu zase někde u penzionu. Tak jde se na to, samozřejmě dejte odběr a like a jde se na to. Tak jsme u a jde se najít tohohle nějakého zelenýho pražáka, kde se asi teleportnul někde. Tak lidi, počkejte se na to. Skoro jsme tam. Skoro jsme tam. A já se najít toho zeleného hajzla. Skoro jsme tam určitě vle. Slyšíte tam toho hajzla, tak to je určitě on. Puštěný staveb, tak ten hajzl někde bejt. Lidi, skoro jsme tam už jsme tady. Tam určitě někde ten hajzl, zelený hajzl je. Ty vole. 100%. On se teleportnul z Prahy, to 100%. Lidi, prostě tady už bude. Tak tady už je ta finální lokace. Už ho tam vidíte. To je prostě. Vidíte? A tam mají. Skoro jsme tam. Tady jsme nějaký způsob. A tady je ten hajzl. Also se ještě... Vole, lidi, tak on je tady. On dokonce má i brokovnici. Tak to stílím. Lidi, tohle stojí. Jste mi někdo?